Tak děkuji za slovo, pane místopředsedo. Vážená vládo, dámy a pánové, já navážu na to, co říkala předsedkyně našeho klubu, protože v tomto týdnu už je to vlastně druhý případ, a já bych to rád tady připomenul, protože někteří mají možná krátkou paměť, druhý případ, kdy my tady řešíme nějakou chybu nebo vaše přehlédnutí z vašeho daňového balíčku. Tohleto je ten druhý případ. Týká se to komplikace pro dohodáře, jak bylo řečeno, a my jsme tady na to upozorňovali, varovali, měli jsme tiskové konference a dokonce i pozměňovací návrh. Aleny Schillerové, vy jste proti tomu hlasovali. Ale pozor, v tomhle případě to nebylo upozornění jenom opozice, ale i odborné veřejnosti, dokonce podnikatelů, což jsou typicky vaši voliči, nebo říkáte, že jsou to vaši voliči. Vy jste si to prosadili silou. Teď, po roce, je tady pozměňovací návrh Mariana Jurečky, který právě tohleto mění, i když ne úplně, ruší takzvaný režim oznámené dohody. Pozměňovací návrh F1, takže vy prostě po roce se vracíte tam, kde jsme byli my. Já jsem neslyšel ani jedno slovo vysvětlení, ani jedno slovo omluvy. Ale říkám, kdyby to byl jeden případ, tak beru. Já tady připomenu, že my jsme předevčírem řešili platy ústavních činitelů a i tam jsme to říkali dopředu. Tam připomenu ten pozměňovací návrh Heleny Válkové, který vymezoval, vyčleňoval ty platy soudců a státních zástupců, protože jsme věděli, že se to dostane dřív nebo později k ústavnímu soudu a ten podle judikatury rozhodne. Stalo se a my jsme tady řešili platy ústavních činitelů, platy politiků. Takže zase pozměňovací návrh v daňovém balíčku. A já se teda ptám koaličních poslanců úplně teďka vážně. To není věc, kde vy byste řekli, že jsme generálové po bitvě. My jsme to přece říkali dopředu. My jsme dávali pozměňovací návrh. Takže to není ani ten případ, že byste říkali, že kritizujeme destruktivně, nenavrhujeme něco. My jsme u obou dvou těchto případů dávali pozměňovací návrh. Vy jste nás přehlasovali a teďka po roce v jednom týdnu tady řešíme dvě v zásadě jako chyby. A mě by jako zajímalo, jestli se teda k tomu tady najde aspoň jeden poslanec a něco k tomu řekne. Jednou to byly platy a dneska jsou to ty dohodáři. My to samozřejmě jako podpoříme, ale je dobré tohleto se jako připomenout. Je to náhoda, za mě je to takové trochu osudové, že se v jednom týdnu na jednom vlastně poslaneckém jednání, na jedné schůzi sejdou dvě tyhle ty věci, které vzešly z vašeho daňového balíčku. Tak já bych poprosil, jestli aspoň jeden člověk se najde z koalice, který by na ten mikrofon řekl pardon, tak jsme se spletli, pojďme dál. Děkuju. Děkuji.